Jani, ty jsi dlouholetá šéfredaktorka časopisu Glanz. Co říkáš na to, že tvůj výtvor má i webové stránky? No konečně, Luce, já jsem moc ráda, že je má. A doufám, že bude bavit stejně tak naše čtenářky, jako baví nás. Jaká rubrika je pro tebe ta nejlepší, to pro tebe osobně? To se těžko dá říct. Já si myslím, že jsou všechny úplně perfektní a skvělý a určitě mají co nabídnout. Terko, ty jsi nová šéf-editorka nového webu iGlancu. Jaké rubriky tam pro své čtenářky máte přichystané? No tak vzhledem k tomu, že to je pro čtenářky, tak máme spoustu rubrik, které jsou určeny pro ženy. To je moda, kosmetika, takže si tam můžeš dočíst, jak máš pečovat o pleť, o vlasy, ale jsou tam i cestovatelské tipy a pokud ráda chodíš do restaurací, tak jsou tam i články z časopisu Gourmet a jsou tam také tipy od Lukáše Hejlíka, který vždycky ty tipy má dobrý, takže pokud nebudeš vědět, kam se jít najíst, tak se podívej na iglans.cz a najdeš to tam. Co tebe osobně nejvíce zajímá v těch rubrikách? Co ty nejvíc tam čteš? Já vím, že musíš všechno, ale co pro tebe je to nej? Já se přiznám, že vždycky, protože máme kvalitní redaktorky a vždycky, i když je to takový jako téma, který bych si asi říkala, že si za normálních okolností nepřečtu, tak naše holky píšou tak skvěle, že jsem se několikrát přistihla, když jsem to editovala, že jsem se do toho vlastně začetla a musela jsem tu práci dělat od znova, takže hezky jsou cestovatelské typy, baví mě i různé kuriozity, určitě tip na krásu není nikdy dost, takže je tam toho hodně. Filmy a seriály jsou super, protože přejímáme i z časopisu TV Streaming, tak jsou tam tipy na filmy a seriály nejenom z české produkce, ale i z Netflixu třeba. Budou ještě nějaké novinky, které se potom čtenářky třeba dočtou nebo na co se mohou těšit? Tak máme nový videotým, jehož ty jsi součástí. Děkuji za představení. Nový videotým a aktuálně pracujeme na podcastech. Rozhovory se budou dělat nejenom s celebritami, ale i s odborníky na zdraví a krásu, takže bude to opravdu široký záběr.